que na zare hai bai. Hala, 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 a tamhle, vidíte u toho okna, tam je čas. Ten glas, kam je ten? Tato máte. No, to bylo jenko, jo. To je to malo. Jo, tady je to. Tady je to. Ona tohle dělá vždycky, jo. Vykyrku, co blbneš? Ona si tam sedí. Zatím to je.